platil jsem si ty nejvyšší policajty, oni to moc dobře vědí. Jediná, která nás dostala, policistka, byla Kánová. Ta nás dostala podle pravidel, tak jak to mělo být. Elitní policistka Helena Kánová. Zbohatla z toho, přidali jí, nebo? Která usvědčila Berdychův gang. Dřeš se jako blázen, prostě nic, nezájem. Ve filmu Petry Nesvačilové. To opravdu bavilo ve gangsta. Zákon Helena. Na jeden život až. 8. listopadu večer na Dvojce.